Takhle, pokud ještě chce, řekl bych, trošku víc, tak se na tu ulici ani dostat nemusí. Ale vždy, můj názor, je v tom chlast. Začne člověk, třeba se dostane nějaký na hovnu situace, rozvede se, přijde třeba o barák a tak dále, ano, a začne pít. To je můj názor, jasný, to je můj názor. Ano, ano, to je pravda. A pak začne klastat a pak už zůstane se na ulici. A už se veze prostě a pak už je těžko, už... aby se dostával nahoru zase, no. Pak se mu to zalíbí na ty ulici. Zjistí ty... Pak se ten člověk zvykne, no. Zjistí, jak to tam chodí. Zdáry, bingo, stavím se! On se klepe celý kryt, ty, co tam bylaj. Normálně, Jackson, ty, podívej, ten maká, ten se boholil. To je zajímavý, že vždycky, když herec má kočandu, tak je oholen. Podívej, já jsem normálně fousatej. Já nestíhám se ani holit normálně, já nestíhám nic. Můj životní, nebo denní harmonogram, já jsem přemýšlel, že bych se natočil i video, ale můžu to třeba trošičku lidem říct. Já jsem tady drink na svali. Jo, ty si normálně dej. Jinak teda pivo obsahuje jonty a pokud to je třeba, já nevím, 3 deci denně kvalitního piva, tak vám vlastně na celý den do těla dodá jonty. Nebo vlastně, je to takový jonťáček. No jo, 3 deci denně, ale když já vypiju 10 deci. A jako si říct, že třeba když lidi i sportujou a dají si třeba malý pivíčko po jídle, že to prostě není závadný. Samozřejmě ne vrcholově. Vrcholově já, sportovat ne, za mě nula alkoholu. Ale já piju vrcholově. Jo, ty piješ vrcholově. Co, o čem jsem to povídal? Jo, můj denní harmonogram. Hele, celou noc práce, výjezdy, kontroly, lítám. Přijedu ráno, okamžitě si dám káve, svoje samozřejmě už víš ty nakopávače no. Ze shopu. Jo, Nutrition Chopu. Kapřičky. Jo, to si dám. Káves a jdu trénovat. Normálně fitko, pak se dám nějaký aerobko. A už se mě zavírají očička, že bych si na chviličku lehl. A v tom mě volají herci, nebo přijde pošta, nebo se něco udá. Takže já skočím do vozidla, jedu na táčeti. Přijedu, nevím jak, kdy. A chci si jít lehnout. V tom přijde žena. Takže samozřejmě si nemůžu lehnout a za další třeba hodinku mám druhý trénink. A po tom tréninku už samozřejmě se musím připravit do práce, tak jdu třeba něco udělat na zahradu a opět frčím do práce. Mezi tím si ještě musím připravit jídlo do práce a tak dále. Co si o tom myslíš? No tak já to mám podobný. Já ráno vstanu, dám si taky kapičky, pak pokud dělá máš, je možné, že no, třeba po každý je nemáš. No, po každý ne. A pak procím plíce cigaretou. Máš velice podobné. To mám právě jeden jako trénink, potom druhý trénink, že musím jít na somr. Vysomru si, abych jako měl... Jako aerobka, to chodíš, ta aerobní činnost. No. Pak zase vysomru na kapičky a pak zase a tak jdu dokola. Takže já trénuju celý den vlastně. Ale může se stát taková třeba VIP, jak se tě někdo potká, dá ti třeba větší obnos peněz na jednou. Někdo, ale pak co s tím? Co s tím, s tímto větším obnosem? Co s tím stropy ti? Protože ty třeba, no. Já vždycky nevím, tak já si koupím větší obnos. Větší obnos. No. Všeho. Protože třeba já si říkám, hele, ty mi třeba voláš, hele, fanoušku, mi teď dali pěťo. Je třeba odpolka, já říkám, tyho bomba, tyho, myslím si, že liko už třeba 2 dny je vystaráno. No a ráno tě potkám, nebo třeba jako třeba dnes, no a jsi na sucho. Jak je to možné, že těch 500 se... Protože to nesmí, já chodím jako do fitka, ale do nonstopky, víš? A tam to se stojí, víš? Takže ty ještě tak chodíš do VIP fitka. No jasný, VIP. No to je VIP, víš to. A tam se normálně rozšoupneš. No jasný, tak tam... Jako... Proteiny, jonťáky... No přeš, všechno možný, no. Proteinové tyčinky, aminokyseliny, VCAčka, glutamin, kreatin, na to prostě jedeš kompletu, jo? No všechno, pak ještě tam nějaká slečná, tak já ještě pozvu, ne, v životě už je neuvidím. Ovesnou kaši třeba. Cože? Na ovesnou kaši třeba. Proteinovou ovesnou kaši. No, vodka. To byla poslední. Jo, má název vodka, ale není to jako vodka, ale je to normální jako... No, my tomu říkáme vodka. Vodka, ale je to proteinová kaše, no, která jasný. Je vlastně míchá s vodou. No, my jsme míchali s něčím jiným, no a to nevadí. Takže takhle, pokud bys třeba měl za den dostal od fanoušku litr, i tento litr jsi schopný, řekl bych, probendit ti? Tak asi za jeden den ne, ale tak za 2 dní, no.
takže ti třeba litr by držel dva dny. Neleží si do kapsy. Podívej se neležíš do kapsy, jestli si do ní si nenáhal. Protože já tu situaci znám. Nenáhal jsi si do kapsy. Kudy pojedem? Nebo já jsem tam spaný. Já nevím, kam jedem. Majsnerosovi, zase mu tam dát něco ze skladu. Jo. Protože říkám dneska, já jsem to nic neopověděl. On má svátek dneska, já nevím, jestli to říkal, na Rosky má dneska Majsner. Ale to je jedno, oni se slaví jakoby od soboty, ale má tam ještě asi nevím, 3 nebo 4 kapičky, takže mu to zase dám. Mám nějaký vajno, se tam má pivo a říkám, prostě to asi nedáme. Přitluču mu tam tu vlajku, mu tam tu východoněmeckou vlajku, jak dostal, tak mu to tam doma dotluču. No a pak tě teda hodím, kam bude štít. Ty jsi mě úplně přerušil nič. Takže z 1000 korun ti zbyde, nejsi si do kapsy, nejsi se půjde do kapsy, jestli tam nemáš nalháno. Ale nemám. Ale když já jsem takový zase, že já když mám peníze, tak já i dám zase druhým. Takže nedokážeš, máš takovou nemoc, nedokážeš hospodařit s penězi. Ne. Já nepřemýšlím na druhý den. Já prostě žiju z dne na den. Já si říkám vždycky, zítra zase nějak bude. Přijede psychopat, zase mi dá pivo. Takhle. Jo, ty budeš mít trošku prekérku, že budu odletěn. Odletěn. Doufám, že mě nebudeš volat, prozvánět do Austrálie. Což teda jsem zvědavej, kdo z herců, to jsem zvědavej. Ale mobil máš vlastně ty, Viking ten mě více mě nevolá, ten už nějaký fanouškové. Liboros naštěstí nemá už mobil, naštěstí. Majsneros, díky bohu, nemá mobil, ten mi volal 180krát denně. 180krát. Bruslos, nemá, ten mi taky volal často. No taka, a záchodový muž teda má. Tak já vím, že 23. odlítáš a 9. se vrátíš. Takže mezi tou dobou ti volat nebudu. Likvo už po kolika dnech ví, že odlítám 23.12. a přiletím 9. Jak 23.12. to plácáš? 23.12. A kolikátýho? Asi 10. ne. To byla samozřejmě druhá taková zkouška tvoje, jestli jsi pozorný. Protože ale ty si vzpomínám, a přesně jedeme, tady jsou Tyršovy sady, no. Je tady zámeček, nebo zámek pardubický, a přesně si vzpomínám, jak jsem tě tudy vezl, vzadu seděl Bruslos, a přesně na tomto místě jsme se dohadovali, kolik si dostal měsíců na rekreaci za ty alíky. A ty spolu říkal 7 měsíců, 8 měsíců. Pamatuj si to tady? Jo. Tady to bylo. A já, Likouši, kolik máš, vole, pamatuj si pravidlo. Mám pravou ruku, levou ruku a to sečtu. Takže ty jsi řekl 10. Za 10 minut jsem se tě ptal, už víš, kolik máš měsíců a ty skoukal na své ruce a řekl 8. Pomínaj si to. Ne. Nespomínaj si to? Ne, tak asi, tam jsme byli asi docela dobře hotoví, jako. Až zelená. To tam byl docela hotový a vlastně ta soudkyně se tě zeptala. Pane, ona neřekla likvidátore, ona řekla pane Likvo. Já jsem už to soudí se nemohu, takže mám to úplně jedno. Kolik jste? To bylo ráno, brzo ráno, asi ani 9. Vy jste pil? A ty? Jako minimálně. Kolik jste vypil? Kolik jste vypil od rána? A ty? Od rána litr vajnosu. A ona říkala. Dobře, jak jsi to řekl? Jo, počkej, kolik jste vypil? Jo, kolik jste vypil? Ne, takhle, kolik jste vypil dnes vajnosu? A ty jsi řekl. Mám od rána jenom litr vajnosu. A ona. Ale vždyť je ráno. A já úplně. Výbuch smíchu, ty vole. Náhodou byla hodná, ale. Jo, já si myslím, že kdyby si tam splnil ty předpoklady, které má ti vkládala do úst, takže by si možná dostal i míň. No, tyž, já jsem ani nevnímal, víš. Já jsem si to všiml. Bylo docela jako, to natočit, tak to bylo fakt jako vtipný. Takže už se přemýšlíme kousíček u Majsner. Já si akorát pamatuju poslední, ještě co řekla. No. Jak ti říká, že jestli chceš natáčet nebo jestli chceš natáčet, že na to musí být povolení, něco takového. A nebo, když ti to dovolí, možná tam na místě, jestli tam něco zapíše, ale ona byla, řekl bych, měla úplně na to náladu. No. Měla to náladu. A pak už nic. Co? Pak už se nepamatuji. Pak jsem mi ne. Pak se jako, vím, že jsem mi říkal, ať mi dá trest smrti, nebo něco takového. No, možná jsem něco prones. Vy jste tam chvilku si z toho dělal, řekl bych, forečky. Já myslím si, že u soudu se to úplně jako nehodilo. A pokud jste lidi u soudu a děláte si forečky ze soudce nebo soudkyní, že vám to jako neprospěje. No a teď se o tak přemýšlím, ona by mi mohla ještě klidně dát po hraní soudem, ne? No bylo to na hraně.
Brusel byl vykázán, vyveden. To vím, to ještě vím, že ho vyhodili. Protože vlastně ona řekla ten rozsudek nebo něco a se to začalo bruslos. Co to je za hovno, co to, a úplně já nevím, co mýho kámoše, a už, a ona, ven, alou. Pak už se nemohl vrátit. Ne, pak no, nemohl se vrátit. A ty si pamatuješ? To si ještě pamatuju, no. Vidíš to, ale já jak za tebe bruslos bojoval? Ne, já si pamatuju kousky, víš co, já si pamatuju kousky jenom. Útržky, ale vidíš to, jak za tebe bojoval? No to jo. Tak taky jsme ještě předtím vypili vodku, ne? Aha, tak jste toho měli nakoupit poměrně slušně. To jo, no. No ale, takže už jsme tady kousíček u Meissnerosa, no, já mu tam předám sou, mám tam. Ten tam skočil, viděl zo? Blázne! No dobrý, že bych se nazval, bych se nazval šípku. Šípku. Co mu tam dodat? Přitukneme tu vlajčičku. A doufám, že tam bude. Máme tolik aktuálně. Ale máme, jo vidíš, v 11 musím dát bílky. Zase, musím ještě hlídat stravu. Takže za chvilku se musím dát bílky. Ty jsi velice... Naháněn. Když tak to pak nech, jestli to máme nějaký, ať to nemusím stopovat, jen to vytípni, jestli máme nějaký hovor, který bychom nepotřebovali mít v televizoru, tak to vytípni a zavoláš si za chviličku. To byla mama, já ji zavolám potom zemku. Jo. Co tam s ní nového? Všechno v pořádku. Nevidíš nikde Meissnerosa? Už jsme tady, hele ty kočandy. Vidíš no, to jsem se taky na to, tak to ne. Jsou zadečky. Ty vole. Já jsem z toho pivo kleslo. No já jsem čekal, jestli nehodíš šipku. Bacha, tam jede Eddie. Ten. Vozejček. Jestli nehodíš ne. šipku Eddie. A tam se s ní rochnil, když byl záchodový muž v nemocnici. V tom pelechu se rochnítkoval. Ne, my jsme nebyli tam. Kde jste se rochnili? My jsme v městečku. Vy jste byli v městečku s Eddie? No. A tam s ní, kde jsi jako kopuloval, nebo kde jsi s ní spal? No v tom ne, v tom, jak to vyhořilo v tom dřeváku, nebo v tom boudě, jak to vyhořilo? V karavanu jsi spal? Ne, jak by byla ta, ne. Ale teďko Monika, a to? To jo, ale teďko, jako myslím aktuálně, jak jsi tam byl, což je, já nevím jak dlouho, což je zhruba celá týden, 10 dní, tohle to myslím situaci. A to je něco jiného, to bylo pak. Ty jsi velice zmaten. To bylo tam tom, na tom, jak máš ten párek u toho uhvitová. Ještě se mi tam dával mašlit, vzpomínám. Takže tam jsi s ní skupuloval? Ne, tam jsi. Ty jsi tam zblubneš, já nevím, tak prostě se ptám, jsem jenom takový zvědavý psychopat. Kdo tady je? Zdar Meissneros. Tak, jsi sám? Jdu se přeptati, co dneska potřebuješ za kapičky. Za hodinku zhruba přijedou fanouškové, vezou ti teda nějaký love a cíga, ale kapičky jsem říkal, že máš ještě u mě. Jo a přitlučíme tu vlajku. Chceš to přinést rovnou z vozidla, nebo si dojdeš? Asi ti přinesou, vidíš, jsi takový znaven. Přijedem si ještě tady díl, protože já tady mám kapiček ještě hodně. To je neuvěřitelné. Takže jenom teda dáme vlajčičku. Pivo máš, Vajnos máš taky, jo? Vajnos nemám právě. Tak mám Vajnos vzít? Vajnos můžeš, ale... Tak já vezmu Vajnos a vezmu ty hřebíčky. Já ti to chci ukázat, že... Podívej se. A tak je to správně, že mi to říkáš, protože by bylo zbytečné, abys tady měl navíc, jelikož moje sklady, v mém skladu se to... Jo, tak ty jsi dostal zase ještě? Jo. A dneska zase mají přijet další lidé, takže... Říkal jsem cíga, ať dají lové. Takže právě víš co, tak jo, to je zbytečný. Správně jsi to udělal, Meissner, to tě chválím. Liko už opět všude chtě. Jinak, zítra po 12. zas přijedu s lidma z Frýdku Místku. Hele, já jdu teda nahoru pro Vajnos a pro řebíčky. Meissneros jedno! Jedno Vajnos! Kolik? Dvě. Že jsem se zeptal, bych nemusel chodit dvakrát. Ale myslím si, že tady má akorát dvě poslední, no a vzal jsem teda i řepíčky. Takže ještě jsem se zeptal, vzal jsem ti teda dvě Vajnosy, ty jsou tam poslední, máš tam teda ještě kapičky, se podívám pak kolik, ale říkám, přijedou další lidi, ještě dneska, přijedou i zítra. Jinak, co bys chtěl říct k situaci, že Likvou se včera byl zaregistrovat na pracáku a bude pobírat ti, chválím, známka na krku, vidím, pobírat ti dávky od státu.
Ty bys to někdy šel pobírat, abych já musel a pracující lidi tebe platit? Ne. Tak, ne. Vidíte to? Meissner ne, ale Likvo už je, řekl bych, taková krásná, můžeme říct, škrkávka nebo ta semíčka? To když to můžu udělat jiný, tak proč bych to neudělat já? Já vím, ale podívej, Meissneros ne, ten prostě si jede svojí. On má dost. A ty ne. Já měl stvoje, podívej se, tady mám jo. Poslední drobný, co jsem tam. Chudák, ukáž mám poslední. Zrychlou nad těžnou. No to je zbyteček, no kolik máš? 150, zbyteček. Dneska ti zase dodaj, neboj se. Ještě vás a neměl bych se poslal nějaký drobný. Nemám, dvakrát jsem se díval. Tak jo, tak jsem zoptej. Právně. Hele, jdeme tam přiťuknout vlajkos. Takže vlajka jakž tak zdrží, já teda budu muset koupit fakt, já jsem myslel, že tady mám do betonu, ale nemám. Zítra už to zajistím. Jinak teda Meissnerosovi tady někdo zcizil půlku demižonku. Jak je to možné? Kde je pacur a kde máš Evičku? To bylo asi u Větnamce. Jo? Takže jsi tady? My jedeme. No, já jdu za nima. Jo? Ale už jdeš kam? Já nevím. Nevíš? Ha. Jdeš s Meissnerosem nebo budeš někam do města? Do města. Jo? No. Dobrý, hele, Meissneros, čekaj, jo, počkej, ještě dneska přijde fanouškové, ale oni vědějí, buď to tady nebo tam, oni vědějí. Když tak jim napíšu, že budeš u Větnamce, ne? Jo. Každopádně, kdyby náhodou, tak zítra nějaká, nevím, 12. jedna hodina, to tě taky najdu, ne? Jo, taky. Dobrý, takže Meissneros, zatím se daří a jebej. Jo, jebej. Jebej, jebingos. Hele, Meissneros, hraju ti rádio, rozhlas. Zde Meissneros tady má normální objednán rozhlas. Chápeš to? Ne, to tady je akce. Dobrý. Jedete za Meissnerem? Nejedete? Já už jsem myslel, že faninka... Co? Drobáčky. A teď ty už jsi oficiálně sociálně zaměstnán. Jo, ale ještě se nepobral. Lidi, dávejte tomuto hodnému herci peníze, co hrdlo ráčí. Kolik je třeba tvoje minimální taxa od lidí? Kolik je minimum? Máme to nějaký stanovenou hranici minimální? Koruna. Minimum je koruna? A maximum? Pojď, chceš teda ještě hodit? Cokoliv dá. Aha. Chceš hodit ještě někam? Kudy pojedeš? No, jak chceš? Chceš někam hodit? Nebo jdeš pěšo tady? Já to projdu pěšky. Tak počkej, dám ti na výběr. Buď to tady projdeš pěšky, abys mě tak nezatěžoval, dostaneš ještě jedno pivo zdarma, anebo tě hodím, kam budeš štít a už ti nedám pivo zdarma. Tak jsem ho pivo do pěšky. Já jsem se ho zbavil, krásně. Úplně jsem se ho zbavil. Tak, ale musíš si ho sám vyťuknout. Vodka, tam. Máme dole. Jsi ještě jedno. Nabídka, poslední nabídka. Je to sociální příspěvek. Tak jo. Z mých pracovních, vytížených, pracovitých rukou. Ach bože, vidíš to? Takhle člověk vidí. Máš se rozjezdit ještě do pivíčko na cestu? Chceš pivíčko? Tak ještě jedno Meissnerosu vytáhni. A jedno teda si vem ještě navíc, když už jsem to řekl. Pojď, až máš ještě po ránu, já vím, že vždycky po ránu pivíčko je potřeba, víc? Ty jsi vůbec neřek! Ty jsi neřek, já tě nepoznávám. Tady máš ještě pivíčko, kafičko příště ti udělám. Za co příčky? Jo? Hele, to jsem taky musel napakovat. Hele, zdar jebej, zase stavím. Čau. Tak, jebingos. Taky. Čau. Čau, čau. Pokaží se to na zemi. Ale zkusil jsi to. Jebej, čau. Čau, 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 čau. Lidi, co k tomu dodati? Uděláme si tady klasický závěros. Klasický závěros. Jinak teda Meissneros ty cibulky má furt u mě. Nescizil jsem. A kapičky, nevím, jestli to má 3-4, ale má to tam, samozřejmě mu nic neberu. Ale vidíte to, že je zásoben, ale zase Meissner zde do sebe a normálně řekl, ukázal, že má kapky, že má kapky a jindy by normálně řekl, že nemá. Samozřejmě ještě za ním budou docházet ti fanouškové a jak budu pryč, lidi myslím si, že za Meissnerosem, kdy řekl, že nechce z vás peníze, z vás pracujících, si zaslouží, nebo, ale... Tak už se tam dělá.
Jebej. Si zaslouží. Ale řekl to podle mě, jak to, já jsem už třeba říkal dřív, a on říkal, hele, samozřejmě i, bude v tom i lenost, ale majster zase odchází tamhle. Veselé si vykračuje s baťuškem, nějaký bojeckým. My jsme udělali teda úplný závěros. Takže závěros. Nevím, jestli jsem to již sděloval v nějakém videosáku, ale dneska je 18, 19, 20, 21, 22 a 23 ráno v 8.40 letím právě, lidi. A teď poslouchejte dobře, kam. Jebej. Lidi, a máme tady bonus na závěros. Jel jsem z videosáku a měl jsem dva zmeškané hobory. Roky před. Co bude s tebe Majsneros, nebo kdo bude venku? Od? Majsneros! Já to řeknu Majsneros. Já normálně lidi, jo, už běží, Majsneros, pojď to říct, Majsneros! Slyšíte to, to je blázeň, Majsneros! No pojď to říct! Od koho jsem měl zmeškané hovory? Majsneros, ty blázne, pojď tam to říct, no pojď honem. No od koho jsem měl zmeškané hovory, já vím, no jo, povídej. Tak se to slyšeli od paštíky, je to tak? A v neděli přijede na Ruclahárnu, jelikož v pondělí musí, kam musí paštíka? No řekni, kam musí paštíka. V pondělí jde tam, kde byl Likvouš včera. Na úřad práce, aby samozřejmě mohla pobírat ti penízky. Takže herci klasicky, jak můžou, tak můžou. Ale víte, že Majsneros ne. Ale ne, ten je ten Majsneros, ten taky je pobírá. Majsneros! Počkej, Majsneros, pobíráš něco? Majsneros, pojď sem. Prosím tě, pobíráš nějaké sociální dávky? Jo? Ne, slyšíte to. Takže jste to... Hele, takže se mějte a co? Dej pusu. Klasicky.